Takže ahojte lidičky, já vás vítám u mého prvního videa tady na můj YouTube channel. Možná mě některý z vás znáte z TikToku pod pseudonymem vss.t a já vás tady některé z vás vítám. Na TikTok jsem doteď natáčela jenom takový spíš bullshit videa, než něco zajímavého, z čeho by se třeba člověk něco mohl dozvědět, takže tímhle videem to chci trošku změnit a chci si popovídat o nějakých věcech a dneska bych chtěla řešit, co je to vlastně hraniční porucha osobnosti. Chtěla bych si k tomu říct nějaké příznaky, nějaké věci a nějaké mé vlastní zkušenosti, protože jsem člověk, který je touto poruchou diagnostikovaný a žiju s ní už několik let a několik let se s ní léčím, takže bych s váma chtěla sdílet nějaké mé zkušenosti a vlastně věci, které prožívám každý den. Mám tady vedle sebe počítač, na kterém mám napsané nějaké poznámky, co vlastně všechno si říct, protože i když jsem člověk, který je tímhle diagnostikovaný, tak si všechno nepamatuju a hlavně nedokážu jen tak z hlavy věci tahat, takže mě občas uvidíte, jak koukám tady na počítač a do počítače. Takže jdeme na to. Co to vlastně hraniční porucha osobnosti je? Je to emočně nestabilní porucha a je to vlastně, že máte extrémní změny nálad. A když myslím extrémní změny nálad, tak to myslím doslova. A to je, že z 0 na 100 můžete jít během sekund a ze života, který tak strašně moc milujete a baví vás ho žít a všechno okolo vás je absolutně úžasný, všechno okolo vás milujete, vlastně ze sekundy na sekundu můžete nenávidět a nemusíte tady ani chtít být a všechno, co jste vždy milovali, najednou nenávidíte. Pro mě třeba z mých zkušeností je to takový hodně, vlastně nevíte, co pomalu se v tom životě vlastně děje a co se to vlastně děje s váma a ve vaší malé hlavičce. Je to vlastně rigidní a nezdravý přemýšlení o sebe samotným a o vlastně věcech okolo vás. Hodně se to projevuje nějakou hypersenzivitou, třeba na odmítnutí a na celkové změny vlastně v životě a celkově společně jdete v ruku v ruce s nestabilníma vztahama, ať už kamarádskýma, partnerskýma, tak i rodinnýma. To hodně jako o tom, že vlastně vůbec nevíte, co se životem, nevíte, co se sebou a nevíte, co vlastně ani chcete, protože po každý chcete něco jiného a po každý vás naplňuje úplně něco jiného. Je to hodně psychicky vyčerpávající, protože nedokážete vlastně normálně žít. HPO vlastně nemusí být váš jediný problém. Jde to hodně v ruku v ruce i s dalšíma psychickýma onemocněníma. Hodně to chodí s narcistickou poruchou, přidává se k tomu často i porucha příjmu potravy, kterou já též vlastně mám a trápím se s ní už několik let, i když to třeba nemusí vypadat. Protože porucha příjmu potravy není jenom o tom, že jste anorektik nebo bulimik nebo něco dalšího. Je to celkově nezdravý vzorec vůči jídlu a vůči vlastně sebepohledu na sebe. A můžete být jak hubený, tak i třeba obézní a můžete mít různý přejídání nebo hladovění a další věci, ale o tom si popovídáme příště. K HPO hodně přidává je substanční závislost. Je to vlastně chvilka, kdy vy něco zkusíte a zjistíte, že vám na tom je vlastně líp. Ať už se to týká drog, ať už se to týká nějakých léků, které vám jsou dokonce předepisovány vlastně psychiatrama. Musím říct, že benzáky již neberu asi 2 roky. Mám k tomu hodně svých důvodů. A jeden z takových důvodů je přesně ta substanční závislost. I když mi ty léky byly předepisované v určitých dávkách a v určitém množství, tak jsem toho vlastně zneužívala a ty léky jsem užívala tak, jak bych je užívat neměla a vlastně jsem se na tom stala závislá, protože ty léky mi
pomáhali se psychicky cítit jinak, být v nějakém klidu a být vlastně mimo realitu. To prostě útěk z reality a abych tady nemusela být a nemusela vnímat to, co se mi vlastně děje a nad čím přemýšlím. I jako další důvod, jak jsem zneužívala do takové fáze, kdy vlastně už šlo o život a několikrát jsem se těma lékama chtěla předávkovat a pokusila se s nima předávkovat. Není to dobrý nápad a nedělala bych to. Vlastně s hraniční poruchou osobnosti jsou hodně citliví na změny okolí. Jeden z nejčastějších věcí je, že se vlastně obáváme, že nás naši milovaní mají vlastně opustit a máme na to hodně velkou fixaci, co se týče paranoji, že si dokážeme říkat hodně jako vymýšlet si vlastně fejkový scénáře, kterýma vlastně dokážeme žít a vlastně náš mozek nás dokáže přesvědčit o tom, že to tak je a že ty lidi mají v plánu nás třeba opustit nebo nějakým způsobem nám ublížit. Je to vlastně hodně velká intenzita těch emocí a ty změny těch nálad v tom jsou vlastně hodně rychlý a hodně silný, že občas se to nedá vlastně ten stav nějakým způsobem zvládat a je to takový, že jste jakoby out of touch of the reality, že prostě jste úplně někde jinde a žijete vlastně jak kdyby ve svý vlastní bublině. Takové klasické černobílé myšlení, což znamená, že vlastně v jednu chvíli buď všechno vidíte absolutně úžasně, všechno je dokonalý, všechno prostě je tak, jak má být. A v druhou chvíli vlastně vidíte všechno, že je absolutní katastrofa, že se vám vlastně hroutí celý svět, že vás všichni nenávidějí, že všichni zlí a jste takový hodně citlivý. Je tam hodně velká impulzivní výbušnost, kdy vlastně dokážete být vůči sobě nebo vlastnímu okolí hodně agresivní. A je to takový, že z minuty na minutu o tom daném člověku máte jiný obrazec. Je to tak, že prostě v jednu chvíli ho strašně milujete a v další chvíli ho vlastně strašně nenávidíte. A je to hodně o tom vlastně, že vy přemýšlíte jinak a váš mozek vás dokáže přesvědčit o prostě nereálných věcech, kterým vlastně věříte a absolutně se odpojíte od nějakého logického myšlení. To logické myšlení tam hodně chybí a většinu času tam vlastně není, protože, jak říkám, je to černobílé vidění, takže buď je to nejhorší, a nebo je to nejlepší a vlastně nic mezi tím není. Není tam vlastně pro vás žádná jiná možnost a je to prostě extrémní vidění světa, ať už v tom dobrém obrazci nebo v tom špatném. Hodně v sobě máte takový nejistý sebehodnocení, máte vlastně jakoby chronickou prázdnotu v sobě, takže i když vlastně váš život může být stabilizovaný a může být super, může se vám všechno dařit stejně, furt ty špatné myšlenky o sebe samotným, o mých dovednostech a celkově o všem je vlastně jakoby špatný. Furt, třeba já se cítím furt chronicky prázdně, i když vlastně mám spoustu dobrých věcí v životě a spoustu nějakých úspěchů, stejně ta prázdnota tam je a vlastně strašně málo věcí, které by mě na nějaký velký bázi mohly jakoby naplňovat, ať už třeba sport, nebo umění, nebo nějaký koníček. Všechno je to takový, že hodně věcí měním a hodně věcí mě z minuty na minutu najednou nebaví, nechci ty věci dělat a vlastně ten koníček jak kdyby nenávidím. Hledám si vlastně jiný věci, takže skáču furt z bodu A do bodu B, z bodu B do bodu C a pak zase z bodu C do bodu A, pak do bodu D a prostě takhle furt dokola. Hodně se to třeba projevuje na práci. Vyloženě, abych v práci dokázala vydržet, tak ta práce mě až skoro abnormálně musí bavit. Musí být všeho druhá a musí tam být
hodně jiných věcí, nemůžu být staklá furt na jednom místě, protože pak dokážu a začínám být sebedestruktivní, začínám bojkotovat věci okolo sebe. Dokázala jsem celkově normálně fungovat. Dlouho jsem kvůli tomu byla na neschopnosti a chodila jsem za spoustu doktorama na spoustu terapií, na různé stacionáře. Snažila jsem se nějak s tím učit žít a nějak vlastně tady ty věci eliminovat nebo pomoct si od toho vlastně, aby ten život byl kvalitnější a lepší, abych mohla vlastně normálně pracovat, normálně vlastně věci v životě dělat. Hodně často jednám impulzivně. Může to být ať už třeba impulzivní nakupování, bezohledné řízení vozidla nebo nějaký nebezpečný chování vůči sebe samotný nebo vlastně mýmu okolí. Můžu podlehnout návykovým látkám, mohu vlastně pociťovat intenzivní a neadekvátní hněv. Já speciálně s tímhle mám hodně velký problém s agresí a s hněvem. Nedokážu vlastně to moc ovládat a když mě to vyloženě vlastně jakoby, když to řeknu tak jako sežere, dostane mě to do té fáze, kdy jsem vlastně na 100% jak kdyby té intenzitě, té emoci, tak vlastně přestávám jakoby tu situaci zvládat a přestávám se kontrolovat. A jsem hodně hnusná třeba na okolí. Jsem schopná věci okolo sebe ničit. A několikrát se mi tady povedlo, že jsem urvala dveře od skříně nebo ty dveře prokopla. Rozbila jsem zrcadlo, rozbila jsem skladničky, talíře. Když se mi něco nedařilo, křičela jsem okolo sebe. Křičela jsem vlastně jak kdyby jako do prázdnoty, prostě nadávala jsem okolo sebe. Vlastně jsem musela přečkat do té doby, než ta intenzita se vlastně jakoby sama zmenšila, protože si vlastně v tu danou chvíli už nedokážu pomoct, když nezvládnu ten start, kdy vlastně nabíhá jakoby ta intenzita toho vzteku, vlastně si dokážu pomoct různýma způsobama, že vlastně ta intenzita nepřesáhne do těch 100% a vlastně nerozjede se ta nezvladatelná část té emoce, kdy vlastně už to nedokážu kontrolovat a nedokážu s tím vlastně něco udělat, nějakým způsobem se uklidnit. Často se u toho i stává to, že si spoustu těch situací, spoustu těch věcí, co třeba řeknu nebo udělám, si nepamatuju. Hodně se u toho disociuju, takže vlastně nevím, co dělám a nevím, co se děje okolo mě, nevím, co je vlastně realita a co realita není. Je to hodně vysilující i fyzicky. Často mi je potom fyzicky zlé, se hodně klepu a hodně mi je těžko vlastně na hrudi, že vlastně mi přijde, jak kdyby mě něco strašně jakoby stlačovalo a celkově drželo, jak kdyby v takovém nějakým jakoby tlaku. Mně se do toho přidává potom vlastně i sebepoškozování a to už jakýkoliv. Jsou různý typy a různý druhy poškozování, ať už se člověk sebe poškozuje manuálně, což prostě je řezání nebo nějaký pálení cigaretou nebo bouchání do zdi a cokoliv, kdy vlastně dokážete svýmu tělu ublížit, až po užívání návykových látek, to, že hodně pijete, to, že máte potřebu užít hodně drog v krátkém časovém intervale, že vlastně ta závislost vlastně na tom vznikne hodně jednoduše, protože je to věc, se kterou uniknete pryč a už tam vlastně jakoby nejste v tom vašem chaosu, v té hlavě, v té chronické prázdnotě a vlastně ty emoce jsou hodně potlačený, protože jsou to látky, které mění myšlení a které člověka psychicky ovlivňují. V tu chvíli je to pro vás jak kdyby nejlepší řešení, které můžete udělat, ale ve finále je to ta nejhorší možnost, nebo nejhorší cesta, kterou si můžete vydat, protože dostat se z té cesty zpět je hodně těžký a hodně dlouho to trvá se toho vlastně zbavit. A já tady mám
své 3 favority, které vlastně mám jako předepsané momentálně teď a jsou to, mám vlastně antidepresiva, mám stabilizátory a na úzkostnou poruchu léky a momentálně tady tu trojkombinaci beru již přes rok, mám pocit. Samozřejmě nejvíc, čím hraniční porucha jde v ruku v ruce, je vlastně deprese a úzkosti. Přijde mi, že to je takový jedno z nejčastějších dalších onemocnění, co lidi s hraniční poruchou osobnosti mají. Samozřejmě nemusí to tak být, ale v mém okolí jsem potkala spoustu lidí, kteří touhle poruchou trpěli a vyslechla jsem si spoustu scénářů a zkušeností jiných lidí a přijde mi, že tohle je takový nejčastější, vlastně i první úznak toho, než vlastně tu hraniční poruchu osobnosti máte, protože deprese a úzkosti vám vlastně můžou diagnostikovat dříve než tuhle poruchu. Deprese mají většinou hodně velký propady a když se vlastně člověk do té deprese dostane, tak často není schopný se sám o sebe starat, protože nedbáte na svoji hygienu a nedbáte na to třeba, v čem zrovna žijete. Dokážete žít vlastně v odpadcích a dokážete si nečesat hlavu třeba i týden, nevyčistit si zuby, ani se nenajíte, ani vlastně jednoduše vám jak kdyby na tom nezáleží. Hodně lidí to teď bude brát, jakože to je hodně odporná věc a že to je hodně hnusný a hodně lidí ani nechápe, že vlastně proč takovýhle basic věci nedokážete dělat a ono to není až tak lehký, jak spousta lidí si vlastně vezme a řekne a když si tím člověk sám neprojde a sám se tak necítí, tak vlastně to skoro až nejde pochopit. A je to určitá bezmoc, kdy vlastně vy ten život v tu chvíli mi přijde, jak kdyby jste ho nežili a vlastně ho jenom přežíváte, jste vlastně v nějakým časovém pásmu, který vlastně ubíhá každá minuta, hodina, den, měsíc. Ty deprese můžou trvat hodně dlouho a hodně lidí totiž bere, že starat se sebe samotný o sebe, ať už se to týká té hygieny nebo toho, v čem žijete, že to je strašně automatická věc a že to je lehká věc, ale když se cítíte vlastně celý den, celý týden úplně na nic a nemyslím jako úplně, je těžký popsat, jak vlastně moc hluboko jakoby vy dokážete propadnout a dokážete spadnout až fakt na úplný dno, kde vlastně okolo sebe vnímáte, jak kdyby všechno okolo vás bylo utumený a všechno okolo vás je prostě černý a neexistuje žádný řešení pro to a vlastně neexistuje žádný důvod, proč vy byste se vlastně měli snažit žít jinak. Je to hodně třeba o tom, že vám je prostě psychicky na nic, jste schopní probrečet dny a noci, jste schopní se disociovat nebo derealizovat prostě úplně někam jinam a ani tolikrát si nepamatovat, co třeba ty dny vůbec děláte, nebo co jste udělali, nebo co třeba máte udělat. Hodně tam je to zapomínání, hodně váš mozek se tolikrát nedokáže soustředit nebo věci pobírat prostě tak, jak jsou a vlastně zapamatovat si je. To souvisí hodně s tou disociací, že vlastně vy se disociujete, vlastně odpojíte se jak kdyby od své hlavy, od svého těla a vlastně jenom jste. Pro mě třeba ten stav je takový, že vlastně nevnímám vůbec svoje okolí a nevnímám vůbec nějak celkově, co se jakoby okolo mě děje, nebo co třeba dělám. Ty dny vlastně utíkají pro mě třeba extrémně rychle, jelikož můj mozek jak kdyby nepracuje a nepřemýšlí a je vlastně jak kdyby mimo realitu, tak mi přijde, jak kdybych byla v nějaký simulaci a vlastně jak kdybych koukala na film, jak kdybych koukala prostě jak kdyby na sebe samotnou
a vlastně jenom pozorovala a nic jiného vlastně nedělala. A často většinou, když z tohohle stavu se dostanu, tak přecházím do jak kdyby mánie a jsem hodně energetická, mám impulzy do toho ten život žít, do toho s tím životem něco dělat, nebo dřív jsem byla schopná propařit noci a hodně jsem zneužívala různých návykových látek, ať už se to týkalo nějakého alkoholu, drog nebo těch benzáků. Je to hodně nebezpečný období, kdy vlastně vy se nedokážete kontrolovat a vlastně vy jste vlastně v tu chvíli ten Bůh a ten nebo ten nejlepší a vlastně všichni okolo vás jsou podřadnější v úvozovkách než vy a jste schopní ji utratit extrémně moc peněz, jste schopní ty peníze prosázet. Tu chvíli jak kdyby dělat cokoliv a že dokážete cokoliv, na co vám přijde vlastně do hlavy, že jako najdu si novou práci nebo odejdu prostě z téhle práce a změníte svůj look, takže se třeba ostříháte nebo třeba obarvíte, uděláte si tetování, začínáte spoustu nových věcí, které vlastně nikdy skoro nedokončíte, protože pak přesně přijde ten propad, kdy vlastně všechno je úplně naopak. A už to tak není a vlastně už tím nežijete tak, jako jste žili předtím v tom jiném stavu, než se vlastně jak kdyby z té mánie dostanete do deprese. Ono u hraniční poruchy osobnosti mánie není, když to tak řeknu. Mánie patří hodně k jiný poruše, o kterých si taky něco povíme, ale tu mánii tím myslím jakože tak, že prostě najednou z depresí se dostanete do stavu, kdy vlastně se cítíte absolutně báječně. Hodně bych to k té mánii přirovnala, proto říkám, jak kdybyste se dostali do mánie jenom, aby tady pak nevzniklo nějaký slovíčkaření, že říkám nějakou blbost. Hlavně předtím upozorňuji, že všechny tyhle věci vlastně jsou hlavně z mých zkušeností nebo z věcí, co jsem se o tom dočetla nebo doslechla od lidí, kteří s tím zkušenosti mají, nebo od lékařů, se kterými jsem nějakou chvíli k ním docházela nebo nějakým způsobem s ním takhle spolupracovala jakoby v léčbě. Kdy se vlastně porucha osobnosti začíná nějak tak projevovat, je hodně individuální, ale často to vlastně přichází v dospívání, kdy vlastně vy procházíte nějakou pubertou a nějakým způsobem se začínáte jakoby psychicky dovyvíjet a v tu chvíli tam právě se ukazují ty vzorce vlastně toho špatného myšlení a vlastně nějakému tomu narušení toho psychického myšlení a celkově toho psychického stavu, který vy vlastně máte. Jak vůbec porucha osobnosti vlastně může vzniknout v uvozovkách hodně jednoduchý. Lidi si často projdou nějakým traumatickým zážitkem, který je vlastně poznamená. Může to být ať už třeba úmrtí v rodině, třeba vašeho rodiče, nebo k nějakému prostě domácímu násilí, sexuálnímu obtěžování až po nějaké znásilnění, k nějakému zneužívání. Vlastně jakmile se nějaká z těch věcí stane, tak už automaticky vlastně narušuje ten psychický vývoj, když se to někomu děje třeba v dětství, že nějakým způsobem je třeba doma u nich nějaké fyzické či psychické násilí, nebo prostě si projdou nějakým traumatickým zážitkem, to dítě to hodně mění a to tu psychickou vlastně, ten psychický vývoj mu to narušuje a to narušení vlastně není nějakým způsobem vratný nebo z té vlastně poruchy se jakoby nikdy nevyléčíte. S tou poruchou se vlastně naučíte žít a naučíte si ji nějakým způsobem ovládat, aby vlastně ona neovládala vás a váš život. Není to léčitelná nemoc a často podle studií se ukazuje, že okolo 30. až 40. vlastně vašeho věku ta porucha nějakým způsobem ustupuje a zmírňuje se, ale samozřejmě není to zase pravidlo, protože každý to prožíváme individuálně a každý to máme přece jenom jinak, protože většina z nás má nějakou
jinou traumatickou zkušenost a jiný důvod, proč vlastně jeho psychický vývoj vlastně byl narušený. Největší újmu vlastně, co máte a největší intenzitu je v tom dospívání okolo těch, vlastně od těch, dá se říct, třeba u mě to bylo od toho 16. věku až vlastně do mých 22 vlastně doteď, jednoduše řečeno, byl hodně impulzivní a hodně se ta nemoc projevovala a byly to šílený léta, to absolutní výbuch úplně všeho a já vím, že vlastně u mě speciálně vlastně z mého hlediska ta porucha měla hodně lehký vývoj v tom dětství, protože jsem zažila hodně traumatických věcí. Zažila jsem vlastně to, že mi umřel rodič, zažila jsem nějaký fyzický i psychický násilí, který vlastně naučilo mě to vlastně špatný vzorce, kterýma žiju a se kterýma doteď bojuju, protože to, jak vlastně občas ke mně se bylo za dětství chováno, tak vlastně jsem se naučila žít, že vlastně takhle se lidi k sobě chovají a takhle život funguje. Proto jsem měla spoustu nestabilních vztahů, měla jsem spoustu díky sobě vlastně způsobeným traumatickým zkušenostím, protože jsem se pouštěla do věcí s lidma, se kterými jsem se jednoduše do těch věcí neměla pouštět a vůbec jsem už se s nima neměla bavit. Ale vlastně pro mě to bylo to, že z toho dětství já jsem brala, že vlastně lidi se k sobě takhle chovají a že třeba láska takhle vlastně vypadá, takže to, že vlastně třeba nějaký frér byl schopný po mně řvát a třískat se mnou o zem, házet po mně věci a různým způsobem mě manipulovat a vlastně fyzicky, psychicky nějak trýznit, pro mě vlastně bylo jak kdyby normální, protože jsem neznala jiný vzorec z toho dětství a vlastně bylo se mnou také zacházeno už v brzkém věku, takže jsem to brala tak, že vlastně je to to, co já si zasloužím a je to to, co jak funguje a vypadá, takže hodně doteď, i když jsem se spoustu špatných lidí zbavila a hodně na tom pracuju a hodně pracuju celkově na nějakým stanovením svých hranic, protože u téhle poruchy vlastně se dá říct, že nemáte žádné hranice. Lidi dokážou po vás neuvěřitelně šlapat, protože vy jim vlastně všechno odpustíte. Sice se tam stávají chvilky, kdy vlastně vy vybouchnete a absolutně se snažíte všechno sabotovat, ale většinou, když jste s někým, kdo vás manipuluje a je po případě třeba má nějakou narcistickou poruchu, tak ty lidi vlastně vás často neopustí, protože vlastně je to skoro to, o co jim jakoby jde. A vy vlastně se na toho člověka jak kdyby upoutáte, takže vlastně vám je jedno, jak ten člověk se k vám chová, i když vás to nějakým způsobem zraňuje a bolí vás to a v určitých chvílích toho člověka nenávidíte, tak stejně ho nedokážete opustit. Já jsem třeba dřív lidi opouštěla tak, že vlastně jsem je donutila, aby oni mě začali na takový bázi nenávidět, až by nedokázali se mnou vlastně bavit, ani na mě koukat. Chovala jsem se hnusně, dělala jsem hnusné věci, ale tady ty věci většinou přišly už jak kdyby ze zoufaloství, vlastně ve fázi, kdy oni už mě zahnali do absolutního rohu a vlastně posunuli moje hranice už tak moc daleko, že i já jsem nebyla schopná vlastně to vydržet a z toho člověka jakoby okolo sebe mít. Musela jsem si dát rychlej snack. Já si prostě udělám pití a někde ho zapomenu, víš to, takže voda, která je tak třeba to jedna stará, ale nevadí. Rychlej snack mám za sebou. Takže mám teď víc energie do toho, pustit se na to dál. Trošku strašně skáču z tématu do tématu, ale to je můj problém a často mi to říkají i na terapiích, že skáču z jedné věci na druhou a z další na další, takže
mi to promiňte a doufám, že něco z toho si vezmete a trošku pochopíte. A hlavně se furt musím hejbat a furt mluvit rukama, takže já za to taky omlouvám. To je též můj problém. Jedním z nejčastějších příznaků je vlastně, když to tak jakoby zaokroulíme do nějaký velké skupiny, tak jsou to nestabilní vztahy, strach z opuštění, sebepoškozování až pokusy o sebevraždy, je to impulzivní chování, je to chronický pocit prázdnoty, je tam ta disociace a derealizace, hlavně tam jsou ty výrazné změny nálad, který, jak už jsem říkala, jsou absolutně extrémní a nedokážete s tím tolikrát co dělat. Jeden z mýtusů o poruše je to, že lidi vlastně z HPO nedokážou mít normální vztahy a vlastně normálně člověka milovat. A skutečně to vlastně není vůbec realitou a často lidi z HPO milují až moc a až moc se pro vztah snaží. Není to samozřejmě zase u každého, jak už jsem říkala, ale často to taky je. A postupně lze přes terapie vlastně pracovat a zlepšovat se na vlastně jakoby změně vnímání sebe i druhých a celkově nad budováním vlastně silnějšího já a silnějších zralých vztahů. Vždycky o snaze a o tom, kolik jste schopný tomu věnovat a kolik tomu obětovat. Nedokážete brát a přijmout vlastně sebe samotný, ať už po tom, že vlastně nejste se sebou vzhledově spokojení nebo nejste spokojení s tím, jak vlastně život žijete, čeho jste dosáhli, co třeba máte za práci a další věci. Můžete si přiznat, že lidi vlastně mají slabosti a dělají často chyby a že to tak prostě je, protože vyberete to, že vlastně vy ty chyby dělat nemůžete. Je to často vzorec, který máte naučený přesně z toho dětství, protože to dětství pro vás je neuvěřitelně důležitý a se strašně dlouhou dobu neuvědomovala, že vlastně to, co se třeba mně v dětství dělo, nebylo normální a nebylo to v pořádku a byly to věci, které mě prostě na dosmrti poznamenaly a změnily. Je to tak, že prostě jakmile já udělám chybu, tak jsem prostě ta nejhorší, jsem blbá, jsem prostě špatná a nejhorší na světě. Ale jakmile vlastně se mi něco povede, tak vlastně se nedokážu vlastně nějakým způsobem, jak kdyby pochválit, být na sebe pyšná. Vlastně řeknu si pokaždý, že jsem mohla to udělat líp, mohla jsem to udělat nějak jinak a nikdy vlastně s tím výsledkem nejsem spokojená, takže vlastně v úvozovkách je pro mě jedno, jestli se mi to povede nebo nepovede, protože vlastně ten výsledek je, dá se říct, že absolutně stejný a nikdy nebudu vlastně uspokojená tím výsledkem. Je to hodně extremistická porucha, když by to tak řekla, protože vy fakt vidíte život v extrémních podobách, takže prostě já vám tady někam dám obrázek, jak vypadá to, jak kdyby klasické myšlení a to myšlení toho hraničáře. Jak můžete vidět, tak vidíte, že vlastně pro normálního, v úvozovkách pro normálního člověka, který je v nějakým způsobem v psychické pohodě a v psychickém pořádku, tak vlastně vidí život v různých podobách a jak kdyby v různém barevném spektru. Natožto hraničář vlastně vidí ten svět doopravdy buď špatný, anebo dobrý, takže buď černý nebo bílej a nic mezi tím. Takže je to, že třeba to můžete vnímat, že málo pracuješ, nebo naopak extrémně pracuješ, nebo strašně jíš, pak naopak strašně málo jíš a spoustu takových věcí, co vás jenom napadne, spousta z vás to určitě prožívá. Hodně se setkávám s tím, že někomu třeba řeknu, co vlastně jako hraničář prožívám, nebo co jako hraničář mám. A spousta lidí mi řekne, že vlastně, ale hej, já to prožívám taky, já se takhle taky cítím. Ano, je to, tyhle ty emoce máme každý z nás, tyhle ty myšlenky máme každý z nás, ale ten rozdíl je v tom, že vlastně člověk, který je psychicky v pořádku, věci ho nějakým způsobem
neovlivňují tak jako mě, protože já tu emoci, tu věc prožívám v extrémní, jak kdyby teplotě, v extrémních procentech a vlastně jsem schopná si díky tomu vlastně vzít život díky blbosti, protože mě to tak moc pohltí, že vlastně je to třeba pro mě se životem neslučitelný a nedokážu s tím žít, natož člověk, který je v psychickém pořádku, vlastně si řekne, OK, hele, nepovedlo se to, je to blbý, je to špatná situace, ale tohle prostě nějak vyřešíme. A není to tam, že vlastně ten člověk automaticky nepřemýšlí i hned nad tím, že by měl jít a třeba vzít si život, nebo že by měl jít a měl by třeba díky té situaci třeba krást, nebo provést nějakou nelegální činnost, nebo nějaký problém. Ty závislosti, ten sklon k těm závislostem je extrémně velký a je to prostě dočasný utlumení nějaký psychický bolesti a nebo ty chronické prázdnoty, kterou člověk má, protože věřím, že spousta z nás tady měla nějakou zkušenost s alkoholem nebo s drogou, ať už jakoukoliv. A doopravdy je to útěk a často se na tom cítíte absolutně jinak a život je úplně bombastický a úplně parádní a vlastně necítíte tu emoční bolest a není nic, co by vás v tu chvíli tížilo a v tu chvíli, co by vás něco jako ničilo. Může tam mít o spoustu druhů závislostí. Není to vždycky jenom drogy nebo alkohol. Patří na to i internet, patří na to sex, patří do toho prostě nějaký gambling a nějaký riskantní chování, ať už třeba, že jdete a vylezete na nějakou extrémně vysokou budovu, na kterou byste vůbec neměli líst, nebo řídíte nebezpečně a posouváte vlastně nějakou svoji hranici dál a dál a dál. A vlastně je to častokrát, že zkoušíte třeba, co dokážete vydržet, po jakou dobu jste schopný vlastně takhle jakoby žít. A je tam i často závislost na vztazích. A to znamená, že vy vlastně nedokážete žít sami. A za každou cenu okolo sebe potřebujete mít toho partnera a potřebujete s někým ve vztahu být. A je vám vlastně v úvozovkách až úplně jedno, s kým to je. A je to prostě, že jste schopní se hyperfixnout na nějakého člověka a do toho se zamilovat a vlastně ním žít. Žijete vlastně jak kdyby jeho život a jakmile třeba ten vztah skončí, vy jste schopní si ublížit, jste schopní si šáhnout na život a jste schopní vyhrožovat a dělat tu různý další blbosti. Ty, že bez toho druhého člověka vlastně nic neznamenáte, jste bezcenný, nemáte důvod žít a jste bezmocný a neúplní a vlastně je to pocit, který vás jakoby zžírá zevnitř, že vlastně fakt za každou cenu hledáte kohokoliv, koho v tom vztahu můžete mít. Já samotná jsem si tímhle extrémně moc ublížila, protože jsem chodila s lidma, se kterými bych chodit neměla, nebo jsem trávila čas s lidma, se kterými jsem rozhodně trávit čas neměla a ty věci mě extrémně poznamenaly a extrémně mi ubližovaly strašně dlouhou dobu a strašně dlouhou dobu jsem se těch lidí zbavovala, protože já samotná jsem nebyla schopná prostě jakoby opustit, takže většinou jsem ten vztah prostě sabotovala, aby ten vztah se rozpadl a i když jsem vlastně toho člověka nechtěla, tak když jsem ho ztratila, tak to pro mě byla neuvěřitelná bolest a neuvěřitelný pocit prázdnoty. Prostě bezmoc, protože vy nevíte, co chcete. Vy vlastně s tím člověkem chcete být, ale zároveň s tím nechcete být, protože vám to neuvěřitelně psychicky ubližuje a psychicky ničí. Jelikož už vidím, jak dlouho natáčím, tak nechci, aby to video bylo extrémně dlouhý, aby se na to dalo nějak v klidu koukat. Takže já vám strašně moc děkuju za to, že jste zhlédli tohle video a doufám, že se budete těšit stejně jako já na další videa a uvidíme se příště. Tak se všichni mějte hezky a pa.